Krásný dobrý den, vcházíme do obytné části motoristu v Tepličce, kde máme zhruba nějakých 250 metrů čtverečních a nacházíme se v bytě, který disponuje 6 místnostmi plus kuchyní, 2 koupelnami. Takže kde bychom začali? Začneme asi kuchyní. Všechny místnosti jsou krásné, veliké, prostorné. Byt disponuje podlahovým topením. Tohle je pravý mramor. Jinak tohle je všude pravý mramor. A dovolím si upozornit na stropy v místnostech, kde každá místnost disponuje jiným typem stropů, protože majitel je fanda do stropů. A jdeme dále. V pozadí vidíme dveře, které v tomto okamžiku jsou uzavřené, ale dá se jimi vyjít na zahradu a přímo k bazénu. Dostáváme se do kulečníkové místnosti. Vidíte, že místnosti skutečně disponují velkou podlahovou plochou. To je taky 630. V kulečníkové místnosti máme plochu 36 metrů, takže zde můžete vidět, jak vypadá byt 1.1 nebo gazoniéra v Karlových Varech. Další z místností je ložnice. Podíváme se na zahradu, kde je k dispozici bazén. Kolik jste říkal, že má ten bazén? 6x15 metrů vnitřní. Takže 6x15 metrů. 140 000 kubiků vody. 140 000 litrů. Na 140 000 litrů a vedle bazénu se nachází nádherný silný letní dub, který má zhruba 230 až 250 roků. Jinak pozemky, které jsou v sousedství domu a v sousedství silnice jsou ve vlastnictví vlastně majitele tohoto motorestu. Kolik 4000 metrů? Cirka 4000 metrů čtverečních. Další z místností je obrovská krásná koupelna. 620 metrů čtverečních. Která má 26 metrů čtverečních. Dále v kuchyni jsme viděli, asi vypnu, pardon, telefon. Paní účetní.
Další z místností je pracovna, s kterou se původně počítalo jako s jídelnou, ale záleží skutečně na vašich potřebách a možnostech, co s každou místností uděláte. V každém případě zde vidíme nádherné kazetové stropy. Pojďme dál. Další koupelna. Zde jen nahlédneme, jedná se o pokoj syna, který zde čas přespává. Další z místností je místnost pro hosty. Tady máme taky nějakých 36 metrů, že jo? A poslední z místností je pracovní místnost. Trošku to slouží momentálně jako sklad. Která momentálně slouží jako sklad. Tak, já bych vás nečas tam nevezmu. Takže v tomto okamžiku jsme s prohlídkou bytu u konce. Samozřejmě máme zde i vchod do půdní části. A v tomto okamžiku bych si dovolil poděkovat za pozornost a těším se na shledanou při prohlídce tohoto motorestu. Václav Pelíšek a Braviál Karlovy Vary 605 205 547. Děkuji vám.